Takže čau, já jsem Martina Loj a jsem tu s Pavelem Toušem. A vítáme vás u Tipsport Cage Game podcastu, jedinečného a jsem tady s jedinou jedinečnou podcastovou legendou. Jo, děkuju. Já jsem ráda, že jsi tady. Taky já děkuju za pozvání. Určitě tady k tomu projektu velmi rád. Jo, no tak to je hlavně jako docela z tvojí hlavy, ne? Nějaký ty části. No, tak co se týče pravidel, tak určitě jsme to jak konzultovali, ale je to práce jako týmu lidí více jak roční, takže určitě ne jenom moje. No jasně, jakože. Ale když tak s Pavlem vyšlo, nebo jak tě mám oslovovat, Toušák? Jo, jak chceš? No to ty řekni. Krásný člověk. No a tak s krásným člověkem už vyšly právě... Už ti neřeknu, jinak jsi si to vědomý. Vyšly už právě pravidla, kde to hezky vysvětluje všechno a pro mě osobně to bylo jako ze začátku docela těžký pochopit a myslím si, že to vysvětlil dost dobře, takže kdo to ještě doteď nechápe, běžte se na to podívat. A taky vás ještě poprosím o to, že je to furt novej kanál, novej podcast, takže jakákoliv reakce, budeme za ní rádi, ať už to bude odběr, srdíčko, like, dislike, hate, komentář, pojďte do nás. Tak začni, nebo mám začít já? Ty začni, ty to vedeš. Tak tenhle celý díl, který jsme viděli, vlastně ten třetí je o slečně, o myšce, kterou vlastně my vůbec neuvidíme. No určitě je to škoda, nebo možná se posune třeba do dalších dílů, nebo do dalších verzí tohohle krásného projektu. Každopádně ona vlastně finišuje školu, vlastně se to sešlo prostě v jednom týdnu, to nevymyslíš, ale to je život, no. A vlastně možná dobře, že se na 100% věnuje ty jedný jediný věci, protože pro ten život taková taky důležitá. No jasně, a ona je taková dost mně sympatická slečna, když jsem s ní dělala jako všechny ty kontenty a takhle, tak ona byla pro každou srandu. Vypadá to, že ten sport má fakt jako hodně ráda, že jako má za sebou i krásné věci, takže já bych jí přála třeba přesně do další sezóny a ti to vyjde. Každopádně pojďme na to, co si o tomhle celém dílu myslíš. Baví tě vůbec vlastně to, jak je to natočený? No, baví mě to hodně. Já jsem vůbec jako nedokázal představit, jak to bude navnímaný, jak to bude natočený, protože samozřejmě byl jsem u toho, ale nebyl jsem u natáčení a nejsem střihač ani režisér, ale mě to jako mile překvapilo. I to, že to je hozený do té nadsázky, že to je vtipný, jakože mě to fakt baví. A to si myslím, že přes to všechno, co ty diváci vidí v těch epizodách, tak ta samotná show bude ještě úplně jako jiný level. Že už jsme ji vlastně dělali jednou na nečisto. No já jsem u toho ještě nebyla. To mě mrzí, ale aspoň to budu mít takhle poprvé, no. No ne, tak je to určitě tak, že vlastně se to dělalo jako pilot, dělalo se to za zaměstnancem Octagonu a tam se vlastně naplno ukázalo jako síla toho projektu. Super, no tak těším se na to, až to uvidím. Ten celý díl začíná vlastně tím, že Andrej si spletl prostě gym. No tak ještě já bych to uvedl úplně na pravou míru, protože Andrej tady dneska není, měl tady být. A on si spletl město. Je možný, a on samozřejmě se bál našeho společného charisma, tak jako nedojel, já se mu nedivím teda upřímně. Ale okej, no, tak nemá koule, no. Tak on je prostě brněnský, souhlasím s tím. Možná Ukrajinec taky... brněnský ještě, že jo, původem, takže to je jako kombinace. Jo, takhle. No možná taky to je tím, protože v dokumentu mi hodně lidí píšou, že jsem velmi nesympatická, tak možná jsem mu až tak nesympatická, že si řekl, seru na to, už tam nepřijedu. Ne, tak to se propojilo právě, že jo, jakože s ním se to znásobila ten sympatičnost. Ruka v rukávu si řekla, tak už nemusím. No tak super, ale nepřekvapuje tě to u něj? Ne. Vůbec? Ne. Tak dobrý. Tak. Já ho ještě tolik neznám, ale věřím tomu, že on je takovej srandista, možná někdy... No to myslíš všechno vážně. Ale a vy dva spolu nemáte podcast náhodou? Ne, díky bohu. Jak to? No díky bohu právě. Okay, to bylo dobrý. No a co říkáš na kombo, teda vlastně jsem si tě ještě neptám Mikýře a Andreje. Tady v tom dílu to jde hezky vidět. Já Mikýře jsem neznal, protože nekoukám ani na Survivor, nebo já vůbec jako na ty show mě to moc nebere. O to víc mě překvapilo, že mě tohle to baví. Ale je to prostě kombinace, která si brutálně sedle. Jako, jo, že nechci teď hanit vůbec slovenskou dvojici, ale jakože tohle to je brutál, jako jak ty kluci mají energii mezi sebou, jakým způsobem vlastně. Já mám stejný humor jako oni, takže mě to jako fakt sedí, takže já jsem z toho nadšený. Já jsem to z toho taky nadšená, já jsem docela Češka jak poleno, takže já taky s tím souhlasím a Mikýř v tomhle díle tam dost dobře vidíme, že on není úplně MMA
človíček. No, je nadšenec, že je to fanoušek a je to vždycky dobrý jako konfrontace, jakože profesionála s někým, kdo to má rád, ale vlastně v tom sportu je, neříkám, že nepolíbený, ale v totálních začátcích. Jo, no, protože on tam mají zkouší v tomhle díle, no, že jo? No, tak jenom, jak se říká, zkouší jenom, no. On si zkusil mimochodem, protože já jsem spárovala právě s Míšou tam jakoby, a protože já ráda vždycky zkouším s těma fighterama jako profi, no, jako Míša je samozřejmě jako amatér, ale tak ráda to zkouším a spárovala jsem i s Mikýřem a dala jsem mu těžký ground and pound. A byla jsem jako takový to je vyhrávat. Hele, počkej, a není to tím, že třeba má Mikýř rád, když je žena nahoře, jako? Hele, o tom už já nevím, ale možný to je taky. Ale jako měl tam snahy o takedowny, což jde vidět i tady v tom díle, ale normálně jemu se to u mě povedlo. No, tak vidíš. Takže možná tam třeba nějaký skrytý talent. Bůh ví. Vlastně my tam vidíme přesně, že Andrej přijde teda do toho gymu, hledá Mikýře a našel ho ve sparingu. Jo, je to tak, no. A on sparoval, moc mu to nevyšlo teda, jako mám pocit, ale to je zase vlastně to, o čem se bavíme tady, že prostě Mikýř bude hobík a spíš takový pozorovatel, si myslím, než jako... No tak, hele, je to kapitán týmu, to znamená, on je tam od toho, aby rozděloval prachy, on je tam od toho, aby byl nezávislý pozorovatel, který si vybírá z toho, co tam Andrej dělá, takže, jak říkám, ideální kombo. Jo, super. No, mě aj zajímá, co si myslíš o Míši, protože tam to jde hezky vidět, jako stylu boje. No tak já Míšu velmi dobře znám, ještě vlastně původem, když dělala Thai box vyloženě, tam se velmi dobře s tím trenérem, takže vím, co to je za gym, jsou to taky ten, stejně jako třeba v Brně Karel Kaiser, taky vlastně Mamut jako její trenér, taková ta stará škola, to mě prostě sedí, jí znám, je to tvrdý jako voříšek, tahleta holka a jako velký talent za mě, takže Pocahontas já jí fandím a myslím si, že to je přesně ten typ holky, co je za tou pozorností, kterou může získat tady tím projektem a že si půjde za tím, takže mě to jako sedí, mně se to líbí. Jo, mně taky, ona mně přijde, že je docela takový jako celý balíček, že vlastně je i nádherná. Je jako víš, že tady do toho sportu, když jako spojíš tady všechny tyhle jako ty faktory dokupy, chce dělat i show, jak řekl Ondřej, tak show business a bez show není business. No já tím lidem to říkám furt, těm bojovníkům, že pokud chce někdo ten sport dělat jenom pro ten sport, čistě jenom s tím sportem, tak má zůstat u amatérů, protože ten profesionální sport je prostě spojená nádoba. Jo? Bez toho nevyděláš prachy. To znamená, každý ten, ať se najde nějaký alter ego nebo nějaký profil toho, čím se chce těm divákům ukázat, protože bohužel možná natvrdo řeknu, už to dávno není jenom o tom čistém sportu. Musíš tam k tomu přidat nějaký prvek, aby ty diváky zaujal a vydělal peníze, protože když je vydělá organizace, vyděláš je ty. Jo, tak podle mě ona to zvládla a i s tím jménem, s tím Pocahontas je to takový dobře zapamatovatelný, sedí to k ní. Já ji taky znám vlastně ještě od dob ze Znojma, tak ona jako, já jsem ze Znojma totiž. Jako Ladolengal, jo? Aha, jo, no s Vladem se znám od 16, mě vyhazoval z rutiky. Jo, dobře ti tak. Jo, zasloužila jsem si, nebudu nic říkat, jako, takže my už to máme vyřešený, už to máme vykomunikovaný, je to dobrý. Ale právě, že ona hodně spáruje, nevím, jestli znáš Vicky Bulínovou. Vicky Bulínová taky Thai boxerka. Jo. Ona je ze Znojma, oni jsou docela kamarádky a právě, že já ji znám vodní a ona vždycky Vicky o ní mluvila extrémně hezky, fakt jako, že to je dobrý člověk, jo. Dá se na ní jako otočit, takže já bych jí to přála dost. Určitě také znám jako backstage, kde to neschováš, když jsi vyschazovaný a to, je to super holka. Jo, určitě super. Je dobrá volba. Super. Popojedem dál a to na Slovensko. Tady se dostáváme k mojí nejoblíbenější části, protože my jsme se o tom bavili s Palem, že mu nemáme dávat takovej tlak na něj, že je jakoby takovej Pokémon, protože ono vlastně jako i my vlastně na něj začneme dávat ten tlak, on na sebe začne dávat ten tlak a já jsem to upřímně už na něm trošku viděla, když jsme byli v tom Šamoríně, že už byl takovej, že já mám vlastně zapadnout do nějakých šuplíků. Jo, ale abyste to pochopili, tak se jdeme bavit o fakt těžkým Pokémonovi, Fernézovi, který je mistr, takovej boxer, ne, jako byl. No, přes 100 zápasů v boxu, jako takový známý jméno, na který se sází. Já jsem fakt zvědavý, na koho jako v dalších dílech uvidíme, že si proti němu vyberou, protože to si myslím, že
tohleto jméno a jeho soupeř případnej bude muset být něco podobného a za mě to bude zápas jak kráva, když to řeknu slušně. Protože tohle je prostě frajer, který je opravdu do poslední buňky tvrdý postojář a fakt warrior. A skvělá volba, jako za slovenskou stranu, jméno, který tam muselo být. Jo, je úplně jiný trošku, než jsou všichni ostatní. A to je přesně ten typ člověka, který když se najde tu cestu, tak může být tak zajímavý, jako teď třeba ukázal Pepa Hála, jakože, který se najednou objevil jako superhvězda, že on může být přesně ten případ, protože je ve všem jiný. No je. A mně se hrozně líbí jeho hlava, jakože on je takovej random, jako on je takový generátor náhodných slov, ale někdy se opravdu trefí, jako jo. On někdy něco... Vzpomněj si na Gábora, že jo, jak to bylo prostě s ním, jo. Takže jak říkám, mě to trošku jako možná v něčem připomíná, akorát trošku sportovnějšího ražení, protože tohle je frajer, který je extrémně zkušený. Jo, že to je za mě jako, nemá žádný MMA zápas, ano, jasně. OK, ale je mladý a všichni tyhle ty jakože super talenti přichází vždycky z jiného sportu a on je kluk, který, jak říkal, já jsem se postavil a začal se zápasit. Jo. Takže ty řekněme, kolik 24 tam má 120 zápasů v boxu, jako jo, to je brutál. Takže za mě něco, co ten projekt udělal a určitě to může být jedna, jakože minimálně na slovenské straně ta výkladní skříň něčoho, co prostě může otevřít jako fakt jako novou hvězdu. Jakou si myslíš, že třeba takovýhle člověk bude mít nástupovku? No tak to si zdravé, jako teda, jakože... Když ještě za ní dostává body? No nevím. V brnění tam přijde, já nevím. Já si to dokážu představit, protože on je fakt zajímavý a on ještě k tomu furt pracuje, že jo, na té stavbě. On, když jsem za ním tam jako přijela, tak on zrovna začal nějakou challenge. Každý den dělá kliky a každý den jich dělá jako třeba o 10 víc a teď už byl nějak jako jestli na 80 a každý den to dělá prostě, jo. Takže on je asi docela disciplinovaný, co jsem tak pochopila. Hele, ten přechod z amatéru do profi je v tomhle tom těžký, protože je to strašný skok a na druhou stranu jakože ta úroveň je brutální a stejně furt nevyděláváš ty peníze, co potřebuješ, abys dokázal žít bez práce. Jo. No, takže jako přesně ten projekt je k tomu, aby ty lidi dostali kapitál, aby dostali pozornost, aby oslovili partneři a oni prostě se mohli na 100% věnovat jenom tomu profesionálnímu sportu. Takže to je právě ta ukázka toho, kde by ty lidi se tohleto měli učit, že musí pracovat se sítěma, s partnerama, s organizací, aby byli schopní vydělávat peníze a věnovat se čistě jenom tomu sportu. No, když jsme u těch peněz, tak tady v tom díle to tam i, myslím si, zazní, nebo nevím, jestli to tam je, ale když jsem tam u toho byla, tak si to pamatuju úplně, že oni se s ním jako Robo s Explem se snažili s ním řešit ty peníze, ale on byl takovej, že... Jo, to sport, já to stejně budu dělat i tak. Prostě on by do toho jako šel za tím, aby vydělal prachy. Přesně, a on byl jako, vy mi za to ještě budete platit? No ne, to tak myslíte jako, vážně? Ale tak to je jako takový ten neposkvrněný přístup, ale víš, jak to je, pak vyděláš první prachy a nejenom, hele, jakože heslo prachy až na prvním místě jsou pravdivý, protože bez těch peněz to bohužel nejde. A jak říkám, když pochopíš, že ty peníze můžeš vydělat nejenom tím, že seš tam těch 5 minut nebo 10 minut nebo 15 minut v té kleci, ale i všem ostatním kolem a ve finále ty price money jsou jenom odměna za ten zápas, ale živí se reklamou, tak by to mělo být. OK. A tak to se tě zeptám, myslíš si, že peníze kazí charakter, anebo ho ukazujou? Peníze, hele... No o peníze kazí nebo peníze ukazují charakter? Já si myslím, že to dokáže obě dvě stránky mince, jenom jak ty se k tomu postavíš. Já znám spoustu bohatých lidí, kteří jsou naprosto normální a jsou skvělí a spoustu chudáků, kteří se hrajou na boháče a jsou to paznechti s prominutím. Takže jak se k tomu, jaký to je o tobě v první řadě a nebo o těch penězích? To je skvělý, jo, ale já s tím souhlasím a jde to vidět vlastně, já nevím, jestli jako tady to můžu rozebírat nebo jmenovat, ale třeba takový Vosgronem mi přišel, že tohoto jako... Určitě nerozebírat. Ten je už mimo, jo? OK, dobře, tak pryč s tím, tak pardon, dobře, ale že zrovna jako nemůžeš střílet do vlastních řád. Jo, pardon. Ne, ale že zrovna, no nic, popojedem. Takže prostě peníze a charakter, musí se to člověk naučit. A tady, s tím pracovat, přesně. A tady u něj fakt věřím v to, že si na tom neulítne. Jako, že věřím v to, že zůstane jako tak pokorný, jaký je, víš, a že doufám a věřím mu, protože on samozřejmě možná trošku lítá v té hlavě, že jako je takovej, tak ještě možná třeba ještě bude mít takovou cestu, jak to zvládne. No, ale když se dostaneš na tu roli, že začneš ty peníze vydělávat,
tak bojový sporty není sporty jedinců, je to týmový sport. To znamená, že pak musíš mít svůj tým, svýho trenéra, svýho manažera, který tě drží zkrátka. Ty máš chodit do tělocvičny a trénovat a věřit tomu svému týmu, že se o tebe prostě postará. Když to pochopíš a jsi ochotný těm lidem za to nějak zaplatit, tak jsi v klidu. No, tak to je podle mě jako asi základ, no, jako by to brát takhle ale týmově. spousta lidí ho nechápe. Fakt, jo. No. To mi věř. Fernéza dělal, nebo možná dělá furt, tak jako hobby, fotbal. Já jsem si všimla, že docela dost MMA fighterů jde z fotbalu. Počkej, ale jakože fakt souhlas. Jako nejen MMA fighterů, ale boxerů, že to je takový zvláštní, že třeba začali u fotbalu, jo, a nebo chodí na fotbal, nebo prostě ho mají rádi, nebo hrajou ve volném, jo, je to pravda. Jo, ale to je nějaký fenomén, mám moc. Jako fenomén, že já mám ten tablet, už jsem 3krát zamknul, já nevím. Ty furt jsi jako, jasně, mám to všechno, jo, to seš, všechny body jsem splnila. Top. U toho Fernézy, teda musím říct taky to stejný, co u té myši, že vlastně ze vším spolupracují. Zase já to vnímám z toho jako sociální sítě hledisko a takhle. A ten taky. Všechno jde prodat, jde se prodat, je prostě takový jako pro každou srandu. Dobře, Marti, tak tady si stoupnu, udělám ti to, tohle ještě vymyslím, tohle do toho. Víš, jakože je taky takový jako proaktivní a mám pocit, že i ty sítě se teď snaží docela tlačit a mně se to líbí, mě je to sympatické. Jo, tak hele, musí to ty lidi pochopit. Jakmile to pochopí a netvrdí ti tyhle, jakože já jsem jenom chci sportovat, prostě tak v profi sportu to takhle nefunguje. No a kdy se tohle stalo? Tady ten zlom, protože jako... Hele, já myslím, že prostě tím, jaká změnou té doby, jakože ta doba je prostě taková, je tady umělá inteligence, všichni žijou na sítích, jo, že vem si to tak, že Mike Tyson vydělal $30 milionů za zápas tenkrát a bylo to prostě úplně jako wow a teď ta doba se změnila, oni vydělali 2x, 3x tolik ty boxeři, že jo. Prostě je to tím, že žijeme na internetu, no, tak to je. No jako je to zajímavý, je to zároveň jako škoda, zároveň dobrý asi. Já mám práci, ale... jo, tak vidíš, tím, že jsi přišla ty, tak se to celý změnilo prostě. No. Ne, ale je to za mě trošku taková škoda, že vlastně jako ten kolikrát může být větší než... Ale já to chápu, ale je tak superstar. Ale je to změna doby, jako prostě takový je svět, jako před 10 lety byli jiný a za 10 let bude taky jiný, no tak jiný, to tak je, no. No jasně, no, jako... Tak jenom jsem si chtěla trošku postěžovat na to, protože prostě... Na svoji práci. Na moji práci, ne, tak protože mě to prostě do některých jako těch sfér vlastně jako patří to tam, zároveň někdy nepatří, že bych byla radši, kdyby jako mluvil o tom člověku fakt jako by ten no, ale tak jako chápu to prostě. Dává to hlavu i patu. No, jdeme dál. Tam jsme řešili, tady vidím přesně to vyjednávání peněz a oni teda tenkrát, když jsem tam za ním jela, tak oni mi říkali z produkce, že Bůh ví, jestli on jako nespí v tom gymu, že vlastně jako oni vlastně vůbec o něm nic neví, on o sobě jako nic neříká, žádný jako osobní život, soukromý život. Měl tam teda partnerku, která jako při něm stojí hodně, ale vlastně on je docela takový jako záhadný človíček furt. To je skvělý právě, to je přesně ono, co potřebuješ, co potřebujeme všichni, co ty lidi zajímá, takže to je geniální. Jo, souhlasím, dobrý. Jdeme se podívat dál. V tom díle teda vidíme zase zpátky Míšu, že se jde k ní domů, povídá tam o tom, jak se přesně poznali s přítelem na tréninku, jak to bylo jako láskyplný, je to hezký, ale potom tam taky je trošku ne, že nepěkný, ale takový tragický. Fakt se o tom musíme bavit? Já bych se o tom klidně bavil. Protože to tam je hodně jako silný moment toho, že jo? Ok, tak jo, ale je mi to trošku nepříjemný, ale jdeme dál. Je to trošku jako diskomfortní pro mě o takovýchhle věcech mluvit, nevím asi proč, možná prostě emoce, ale Míši právě umřel tatínek a to jí možná dovedlo i tady k tomu sportu. Asi určitě, že jo, protože tam nějakým způsobem vybila ty emoce. No, hele, tak jako mě to zasáhlo hodně, protože mi se stalo hodně něco podobného před pár lety, že mi tragicky zemřel táta, takže jako jsem se do toho dokázal vcítit. Je to fakt jako věc, která ti změní, neříkám, že život, to asi ne, život jde dál, jako jo, ale prostě ti jako sebere kus tebe, takže já jako to cítím hodně podobně jako ona. A to je právě krásný na tom sportu, jako teď jdeme o tyhle smutné události, ale beru to i tak, jakože
vidíme spoustu kluků, kteří se dali na špatnou cestu, vidíme lidi, kteří nebudu prostě rozbírat jednotlivé věci, ale nádhera toho bojového sportu a to spousta lidí nechápe a já je o tom neustále se snažím přesvědčovat a tyhle projekty o toho jsou, že tě právě ta tvrdost a ta disciplína tě přivede na tu správnou cestu. Je to úplně pravý opak toho, co některý rádoby média hlásají, jak jsme blázni a psychopati, je to právě opak je pravdou. Najde ti to v životě řád, najde ti to cíl a to je na tom to skvělý. Jo, jako jde to na ní vidět, že ona se v tom vlastně díky tady té situaci asi i našla hodně a dalo jí to úplně jako životní směr, což je samozřejmě krásný, jako... Proto jsem jako rád, že ona to, protože to je těžký, ale my to potřebujeme těm lidem ukazovat. Jo. Já fakt opravdu jsem v tom sportu 25 let a takových příhod a příběhů znám strašnou spoustu, kdy ty bojové sporty byly ten pozitivní moment v tom tvém životě a to mě fakt baví. No a hlavně víš co, mně se hrozně líbí tady na tom sportu, kdy já jsem do toho vstoupila, což je vlastně chvilku, že jo, ale i tak už jsem hodně pochopila to, že ty lidi v těch bojových sportech opravdu řeší svoji hlavu a mně se to jako moc líbí. To je jasný, že jo. Já jsem totiž, víš, jako byla vždycky taková, že no, chlapi a ještě v Česku, tak oni vůbec neřeší tu svoji hlavu, víš, a takhle. A já jsem přesně taková, jako já se hodně ráda rozvíjím a dělám takový ty, jako víš, že od 13 let chodím na kineziologii, protože se ráda posouvám a takovýhle věci a vlastně jsem si myslela, že jsem jako nějaký mimozemšťan, ale přišla jsem sem a zjistila jsem, že vlastně a tenhle má svýho mentálního kouče, tenhle se zavírá na týden do tmy, tenhle má takhle jezdí za šamanem někam, víš, tenhle prostě je holotropní dýchání a já jsem úplně nadšená z toho. Hele, ne, prostě. Pozor, hlava je brutální základ a je to o tom, že opravdu ten trenér, si to tak, že to je tvůj druhý táta, jako, že ty vlastně v tom gymu, pokud jsi profesionální sportovec, tráví si víc času než se svojí rodinou. To znamená, pokud tam není ta prostě souhra, pokud tam není naprostý naladění, tak nemůžeš uspět. To je to základ. A slyšela jsem, že existuje něco jako zápasový trauma, že to je třeba jako skleněná brada, že vlastně ty máš nějakým způsobem trauma a vlastně ono se ti tam jakoby zapne a... Jo, to je vlastně ten problém, co řešil David Kozma, jako největší šampion oktagonu. Vlastně to je můj jako člověk, který mám hodně blízko, jsem s ním vlastně celou jeho kariéru. A tam se přesně řešilo to, že on vlastně zdravotně naprosto zdravý, prošel všema, vyhnali jsme na všechny možné vyšetření, až prostě se vedl tak klasicky jako posttraumaťák, že ten mozek je prostě, jak se dostane do toho stresu, tak zapíná jako tu psychickou obranu nějakou a vlastně ta brada, nebyla to ani skleněná brada, je to vyloženě psychický trauma. To je hrozně zajímavé, já jsem to s ním přesně rozebírala a mě právě přesně i on mě hrozně nadchl, protože on mě říkal, jak byl úplně radikálně proti tomu vlastně a že tohle a že teďka jako jak chodil rok, tak se cítí jako mnohem líp a je vlastně zvědavej a těšil se na to, co mu to teda přinese, no. On vlastně i na tom fightu byl se svým koučem psychickým, psychologickým, psychickým, nevím, ať nemelu, mentálním koučem, pardon. Ano. A vlastně mě to přišli s tím vlastně tenkrát do Čech hodně ty střelci, že, který jezdili na olympiádu a tenkrát vlastně ten střelec to vyhrál zlatou olympijskou medaili, myslím v trapu, tak prvnímu, komu děkoval, nebyla rodina ani trenér, ale mentální kouč. Jo. Jako ono to k tomu sportu patří a mně se to hodně líbí, že vlastně všichni si myslí, jak to jsou jako bezmozci, co se jdou v hospodě mlátit na ulici, ale to je úplně prostě to je předsudek první kategorie, no. Přesně, jakože to je, ale pro mě to bylo tak krásný zjištění, že jsem byla jako a ještě o to více mi to líbí tady, víš, že jako... Hele, proto je třeba skvělý, že Oktagon natáčí ty na dohledy, ty cesty těch bojovníků, protože tam ty lidi, když si na to nejdou čas a než to odsoudějí, projdou si ty videa, protože tam dokázali tolik lidí, ať to byl Filip Macek, David Kozma, jako otevřít, nebo nemyslím, jak Lina Jungwirtha, který tam ten svůj životní příběh, brutální, jako jo, tak to je prostě pecka, mě to baví. Jo. Když si tady děláme takhle proma, tak běžte se podívat na Lojnáboj, protože já tam s těma zápasníkama se vždycky snažím načíst a ukázat ten jejich charakter taky, takže to se taky, mě to právě baví a líbí se mi, že ty zápasníky poznávám nějak jinak, přesně jako v tom na dohled, než že jdou z klece do klece, nebo z klece jakoby do šatny, že jo, a je to fakt krásný a třeba v tom na dohled se mi hodně líbil Roušal, když jste teďka dělali, jako jak jste vyšli za ním do toho jeho starého bydlení, do toho geta, že jo, a takhle. To jako za mě bylo velmi silný a moc pěkný, jakože že se hezky ukazují ty lidi tam. Jo, no protože si vím, že ty lidi vidějí jenom to pozlátko těch 5 minut v té kleci, 15 maximálně, a nevidí tu realitu toho, s čím si jako prošli. Jo? No jasně, no. A tohle se mi fakt líbí a jsem za to ráda, že se tohle dělá, takže super. Zpátky teda k našim Pokémonům, k našim koňům.
Teda Míša díky tady téhle situaci z toho nakonec našla svůj životní směr a věřím tomu, že ještě jako v tom hodně uvidíme. A Fernéza toho uvidíme a uslyšíme, myslím si, že všude, vždycky a hodně prostě. Ne, teď může chytit svůj životní příležitost za mě, zapače si, protože to je ten typ člověka, kterýho ty musíš najít, on nehledá tebe, ty ho musíš najít. Jo, to je pravda, no. A když se to jako dokáže chytit, což věřím, že dokáže, a je teď vlastně úplně jedno, když to řeknu natvrdo, jestli vyhraje v tom zápase nebo prohraje. Jo. Ale tak, jak se těm lidem představí, protože ty lidi si ho zapamatujou, zapamatujou si obličej, ten příběh a může se to s ním táhnout vlastně celou tu kariéru jako v pozitivním slova smyslu. Jo. Jen víš co, neměl by se fakt zajímat o to, co si kdo o něm myslí. Prostě, ale to je problém každýho kluka, který si máme s tím prostě s těma médiem a nemají zkušenost. To je normální. Jo, že prostě to nečíst ty komentáře a co se o tom myslí je strašně těžký. Jako je, no, musíš to fakt jako mít úplně ale pro ty kluky, kteří jsou nepolíbený. Mě to je jako, že doufám, jo, že mám pár lidí, ať je to Vlasto Čepo, který to vyprávěl, nebo Kamil ze Slovenska, že jsou schopní sednout do auta, jet přes celou republiku, když někdo napíše na Facebooku něco, čekat před prací, jak odevři, vole, a dokažte to tak. To je jasný, že jo. Fakt, to je jasný, že jo. Ty brďo, tak to já to mám úplně, já vždycky, když někdo něco napíše, tak já jsem jako ha. A víš, že třeba mě napsali, že dobrý den, rád bych se zeptal, kde jste seděla a kolik let, že jste takhle pomalovaná. Jo, a já jsem napsala, dobrý den, seděla jsem 2 roky ve věznici pro mladistvé za masturbaci na veřejnosti. Víš, že prostě jako, že 2x tolik, víš, že debilnější komentář ještě 2x ale buďme tolik. upřímný, každý takovýhle sportovec, aby byl úspěšný, tak musí být egoman. Jo, jakože musí být prostě, jo. Jakože to já vůbec nebude jako špatně. Musí být trošku sobec a trošku egoman. To znamená, že oni to fakt těžce nesou a je to o tom, že prostě chtějí být úspěšní, chtějí být nejlepší. A když jim to někdo pošlapává, tak to nenávidějí. No, ale jo, máš pravdu, vlastně to dává dost velký smysl, protože je to prostě sice týmový, ale zároveň solový sport, že no, jako. Jo. OK, hlavu i patu to má, takže dobrý. Já si myslím, že máme docela všechno. Tam už máme potom jenom na konci vlastně informaci o tom, že Míša teda nemůže. No, že Míša dělá tu školu, takže uvidíme, kam se to vyvine v dalších dílech, protože to je taková hodně zajímavá informace, když si vybereš bojovníka a na konci ti do toho hodí vidle jeho škola, no ale to je život. Jo, tak ale zase, já vždycky říkám, že nikdy nic není náhodně a prostě teď to třeba ještě pro ní nebylo připravený, že jí to přesně čeká ještě tak. Jako větší, větší a lepší, že jo, takže já si myslím, že to určitě takhle bude. Ještě tam vidíme Kol a i s Raškou. Ano. A ten tomu teda moc nepomohl. Jo, tak Andrej si tady vlastně... To je taky paradox, že vlastně Andrej si teď domluvil zápas na Oktagon Bratislava, ale hází vidle sobě do svého vzdělávání, protože podle mých informací v té době on měl být na nějakým ortopedickém kurzu pro zvířátka, no jasný, ale jakože odkládá to právě kvůli zápasu s uškrtem, no, takže ten lidi o čem mluví. Aha, ok. A i když jsme se bavili o tom egoistství, nevím, jak se to skloňuje, nevím, tak jsem viděla jeden na dohled, kde Rašky tatínek říkal přesně, že prostě jako každý přesně solový sportovec je trošku egoista, jasně. Že i jeho syn je trošku egoista. Jak mu státu bojuje vždycky, a když se řeší zápas, tak on říkal, ty vole, potřebuji vědět nějaký termín, vole, protože táta mě tepe. Super. No tak super, takže tohle máme probraný, myslím si, že tady ten 3. díl jsme probrali horem dolem, jak Míšu, tak Fernézu. U Míši se teda nemáme na co těšit zatím, ale u Fernézy se máme 100% na co hodně těšit a bude to jedna velká jízda a fakt je to velká komedie a bude to s ním hodně k popukání, tak bych to řekla, no. Ale taky hodně emoční, takže to může být i smutný. Ne, nebude to smutný. Bude to jenom veselý. Bude to jenom extrémní veselý, přesně tak. Tak máš, prosím tě, na tom tabletu všechny poznámky jsme prošli? Dobrý všechno. Tak tenhle díl teda... No, ta svačinu tady. Dobrý frkinko, přesně. Tenhle díl jsme teda probrali, mě to bavilo. Super, zase krásnej
díl podcastu s krásným člověkem, přesně jsem na to chtěla navázat. takže ještě jednou děkuju a budeme se těšit u dalšího dílu, který bude ještě jednou s nádherným, krásným člověkem. Tak jo, děkujeme a na viděnou. Čau.